Nastavil se zpátky, takže tenhle, tenhle. Pak se pustím ten napravo. To nemůžu vidět. Zkusím ten nalavu. Kam teď? Tak tam jde. Tenhle. Sheets. No, to fakt nemám na tohle. Nemůžu. Musí papír napsat si to. Tady jsem u dveří.
Pleasure. Tady stojím. Tady jeden teleport. Tady teleport. Tady je slope. Tady další teleport. Další. Další. Tady je zeď. Tady teleport. A tady zeď není. Tady. Tady je další teleport. Další. Tady. Tady. Zeď. Ach jo. Takže zkusím. Zkusím ten přede mnou. Schválně ten přede mnou. Zkusím ten přede mnou a kde jsem teď. Přede mnou a jsem tady. Jsou ty dveře. Co bych dělal se do tady toho? Kde jsem teď? Jsem tady. Kam mě to hodilo? Mezi tady ty dva. Rychlost tady zpátky, tady jsem teď. Když vezmu sem, tak mě to hodí mezi tyhle tři. Rovně, tak skončím pak. Když půjdu rovně, tak skončím tady.
Tady jsou ty dveře, kde jsem začínal. Co jít do tady toho? Tenhle mě hodil. Tady mezi ty čtyři. Zkusím jít do tady toho. Tak jsem zase na začátku. Takže jak jsem to začínal? Šel jsem. Sem. Sen. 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 Jsem byl sem, tak chci zkusit jít sem. Sem. Co sem? Jsem byl sem. Tak mě to vyprsklo. Sem. Tak kam teď? Zkusím jít takhle. Jsem zase na začátku.